Městská policie Praha, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Já bydlím v ulici v Podhoří a nám tady po ulici chodí divoké prase, které asi zraněné. A tady chodí poměrně dost turistů a pejskařů. Když ho někdo s pejskem, tak to je docela nebezpečný. No jasně, já tam pošlu hlídku, jo? Posílám. Děkuji. Naschle. Na policie Praha. Dobrý den. Já mám prosbu, já jsem na takové české cestě a na konci Podhoří se tady potuluje divočák. A je tady spoustu rodin s dětma, jsou tady cyklisti. Dobrý, já to předám líce, ať to tam projedu. Prima, děkuju moc krát. Zajíváme 10. Na místě vidíme, máme, prase pořád pochoduje, nicméně je to prase trošku divný. Má otevřenou hubu, neutíká, nějak se nechodí, prostě se plouží. Gala 10, prostě ještě informace tady k tomu, když se k němu přiblíží na 5 metrů, tak utočí, no. Chodí tady lidi, chodí tady děti na procházkách kolem Vltavy a výši jsou tady z toho špatný, no. Jo, vezmu tady na jeden pozemek, ale tam ho neudržíme. Perfektní, tak ho nedrážete bosou nohou a prosím tě, na místo je jeden myslivec, tam počkejte na něj, ukážete mu svá já, to bude na ostřelu, vidíte, jo, ale vyřeší myslivec, jde k vám na místo. Gala 10. Tak na místě vyřešeno, prase zastřeleno, myslivec odváží, pryč, jinak to celou dobu nám tady byla k ruce přitítka, jo. Jinak prase mělo zlomenou čelist, takže by dříve později zemřelo, asi z toho důvodu bylo agresivní, bylo potřeba ho zastřelit. Já vám rozumím, takže provedeme bezpečný hostelní systém, zranění zvíře, dobře, rozumím, končím.